Krásný den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací pro červen 2024 s astrologem Richardem Stříbeným. Richard, ahoj, buď u nás. Mít. Ahoj, to rád jsem zase přišel, jsem rád mezi vámi a dobře a naladěn. Rád vidíme. Tak, jaký to bude v červnu? Co nás čeká? Jo, to víš, cynik by řekl, co nás čeká, nemile, co si zasloužíme, to budeme mít. Ale vážně, je to spíš průměrnější měsíc proti tomu květnu, to byl asi jeden z astrologického hlediska nejhezčích měsíců tohoto roku, mm -hmm. ale rozhodně nebude nuda, abych to tak řekl, protože hned z počátku první černové nejbude bude postupovat kryptikou Slunce spolu s Venuší, Jupiterem a pak i Merkurem 5. až 7 června bude super blíženecká konstelace Slunce, Venuše, Jupiter, Merkur, takže neměla by být vůbec v obecné rovině nuda na pořadu dne. První, první půli toho celého června bude ekliptikou pořád postupovat Slunce s Venuše a Merkurem, což může mít velmi pozitivní efekt na světovou politiku, na světovou ekonomiku, ale i na mezilidské vztahy. Protože sama víš jako astrologka, že v blížencích je nejsilnější figurou Merkur, posel Bohu, planeta obchodníků, ale klíčový prvek pro komunikaci a sdílení informací. A ten v těch blížencích bude dominantní. Takže podle mě to bude první polovina června pozitivní impuls pro to, aby se lidé, rozádaní jednotlivci z nepřátelé národy začali spolu komunikovat. Že blíženci nejsou rádi, když se mlčí, ti chtějí sdílet informace. Mm -hmm. Oni jsou nesví, když nemůžou komentovat dění, když nemůžou k tomu, co se vedle nich děje, něco říci. Takže ty blíženecké síly budou nabývat vrchu, ten vzduch by měl proudit. A protože ten vzduch bude narážet mundálně v kvadrátu na Saturna v rybách, takže ve světovém měřítku kde přijdou tornáda, cyklony, bude řádit vzdušný a vodní živel, to je ten střed těch prudkých pohyblivých blíženců s tím tvrdším Saturnem v rybách ve vodním živlu. No a u nás v republice budou ty blíženecké síly narážet opozicí na Marse ve Střelci, kterou máme v Oroskopu republiky. Čili to povede k rozbrojím, rozbrojům a různým dramatičtějším dějům v přírodě i ve společnosti, kdy to ještě specifikuji. Ale v té obecné rovině zhruba do takového 15. a 16. budou dominovat po celý červen ty blíženecké síly, čili ideální čas pro setkávání, pro marketing, vymýšlení marketingových reklamních strategií, rozjímávání nějakého biznesu by mělo jít, nuda nebo na pořadu dne. lidé se budou scházet, komunikovat, jak jsem říkal, i státy dostanou šanci, aby lépe komunikovali, a díky pozici Venuše, která je mírotvorná, vládkyně vach a Bíka, která tam je přítomná, tak to lidstvo dostane šanci k tomu, aby zakopalo válečnou sekeru a našlo nějaké snad rozumné kompromisy. V každém případě to není nudný čas, ta první pole června. A potom, ani potom se to nějak výrazně nezhorší, 17. až 20. června už bude Merkur z Venuší na počátku raka a to znamení raka souvisí s plánováním cest k vodě, po vodě, návštěvě příbuzných, plánování turistiky nějaké. Takže lidé už budou myslet, samozřejmě bude končit školní rok, tak e, změní se kvalita času tím přechodem z Bíženců do Raka, a k tomu bude docházet mezi 17. a 21. červnem. A to 21. června už bude i slunce v znamení Raka spolu s Merkurem a s Venuší. Čili pak už lidé budou vyrážet na dovolené, tentokrát to vyjde příjemně. 29., 30. červen, pokud se nemýlim, tak jsou to sobota, neděle. Mm -hmm. Takže lidi rozloží ty přesuny na 28., 29., 30. červen, tak by nemuselo dojít ani k tak děsivým zácpám jako obvykle. To je v tuhle po dlouhé dobu. době, to každý, když takhle spolu sedíme, tak vždycky to bylo takový náročný, Tentokrát ne? Tentokrát je mm -hmm. to takové, ne, bych řekl, jednodušší. A klidnější. Ž, klidnější, ty koncelace ke konci měsíce nejsou až tak dramatické. Mm -hmm. No ale samozřejmě to jako astrologička víš, pro nás astrologii nastávají nejvýznamnější okamžiky v tom roce. Tam máme žulovou jistotu, jsou vždycky čtyři, kdy se na téhle planetě mění klima. kdyby tu nežili žádní lidé, jenom dinosauři nebo myši, tak pořád by to platilo. To je ten rozdíl mezi tou takzvanou západní astrologií a čínskou astrologií a různou numerologií, protože to vychází z nějakých kalendářů, které si člověk iracionálně vymyslel a nemají žádný racionální základ. to tady my máme horoskop, který je založený na matematické žule a to je průsečík zemského rovníku s ekliptikou, s dráhou slunce. to se protne ve dvou bodech, Jarním a podzimním 0 stupňů znamení Berana, 0 stupňů znamení Vách. A když se k tomu udělá Kolmice, je to 0 stupňů znamení Raka a 0 stupňů znamení Kozroha. Takže přichází buď jaro podzim, léto zima. Mm -hmm. Takže u nás toho 20. června, právě každým rokem, plus minus okolo 20. června, Vstoupí slunce na své pouti ekliptikou na 0. stupeň a 0. oblokovou minutu znamení raka. A tenhle horoskop pak platí po nejbližší čtvrtletí. barvy hmm. klima v přírodě i ve společnosti po následující čtvrtletí. Čili my tady v západní civilizaci na severu bychom měli slavit 20. června, ve 22 hodiny 51 minutu středoruského letního času, kdy sluncem bude na 0. stupni v znamení raka a můžeme zahájit oslavu léta. No a podívejme se, co přináší specificky pro Českou republiku. Je tu příjemná trojkonjunkce slunce, venuše, merkur v tom vlasteneckém znamení raka, čili lidé budou milovat pochody tady, pěstovat turistiku po českých horách a českou přírodou a často dle mého úsudku zavítají na místa, kudy šla historie. Čili hrady a zámky budou mít podle mého odhadu hodně návštěvníků. Nebudou bídu z znouzí, To tahle příjemná Historizující trojkonjunkce napomáhá. Je tu Jupiter v Domě čtvrtém, čili mnoho lidí zůstane v Česku. Klima v létě by nemuselo být špatné, takže ten, kdo po, pojede tady po českých hluzích AI v létě, by nemusel udělat chybu. A myslím si, že klima v tomhle čtvrtletí. By mělo být příjemné, vyvážené, ne nějaké, plné extrému. Ale je, nic není dokonalého, je tu kvadratura mezi Sluncem a Neptunem, takže zase i v tohle léto nemusí být okurkové, můžou se vyvalit nějaké další případy korupčního chování vlivných politiků, významných osobností, ne nějaké netické investice insiderské nebo nějaké nevěry se provalí v létě, a může dojít k častějším rozvodům. Pozor na letní lásky. Venuše v kvadrátu s Neptunem může přinést chaos do citu. Klima by mělo být příjemné, vlídné a vláha bude ale podle mého soudu nepravidelná období horka, sucha budou střídána díky tomu kvadrátu Neptuna v rybách možnými záplavami. A nejsou vyloučeny ani epidemie infekčních chorob, čili ti, kteří dají děti na tábory, by mohli si pro ně přijet předčasně, protože Neptun je mimo jiné pán infekcí a je tu v kvadrátech, takže vyloučit nelze, že nějaká bouře podemele tábory nebo přijdou nějaké epidemie střevních chorob z nedostatečné hygieny, žaludek se může rozasit. To je ten kvadrát směřující do znamení raka. Naplno v tomhle letě mohou mít ortopedi pozor na oblast chodidel a kotníku a kyčlí. To je napětí Saturn, Neptun, ryby a Luna, střelec. Čili tady trošku to chce opatrnost. Ale celkově to nevidím nějak pro naši republiku děsivě. Myslím si, že Češi si užijí života, cestování, hrady, zámky, příroda česká bude hodně navštěvovaná, lidé budou na chalupách, ale samozřejmě ta voda vždycky láká v čase znamení raka, takže mnozí vyrazí klasicky do Chorvatska, Řecka a podobně. Ta voda bude táhnout. Je tu pět z desíti těles, které astrologie bere v potaz jména ve vodních znameních. Mhm. Takže rozhodně to není špatné. Pozor, trošku v polovině června, 15. 16. bude na konci blíženců ta trojkoniumce slunce Merkur venuše v kvadrátu na ryby, tam může dojít k nějakým bouřím, lokálním záplavám, jo, infekčním chorobám, které se mohou šířit, postihovat plíce, prudušky, průdušky, klouběhodných končetin. A v každém případě bych doporučil naplánovat cestu mimo konstelace, kdy to bude opravdu Fitchet, kdy může dojít k haváriím a úrazům. Takže zácpy na cestách lze očekávat 7. 8. června, kdy je kvadrát Saturn, ale i 9. června Slunce kvadrát Saturn. Čili tady může dojít i k lokálním záplavám, tornádům, zemětřesením, sesuvům půdu. Čili mezi 7. a 12. červnem bude Venuše, Slunce a Merkur v znamení Raka v blíženců v kvadrátu na Saturna v rybách. Tady to je nepříjemná konstelace. kdyby lidé měli být opatrní na cestách, musí počítat se spožděním a může dojít zase k výpadkům počítačových rozvodných sítí, komunikace může váznout nejsou to ideální dny pro důležitá jednání a setkání s vlivnými lidmi. Příznivější je 14. červen, kdy slunce dostihne Merkura, to je příjemná konjunkce, a zase potom Venuše, Merkur a slunce v blížencích budou v kvadrátu na Neptuna v rybách mezi 17. a 20. červnem. Čili tam není ideální čas pro cesty k vodě po vodě, pozor na okradení infekce v tomto čase. Ale pak se situace modálních koncelací vystříbří a třetí dekáda června příjemné koncelace, vodní čas pro to vyrazit na rekreaci, prodloužit a jednání, setkání s volivnými lidmi. Komunikace by neměla váznout a lidé by měli být soucitní. Takže to je pro ty mundální koncelance. No a podívejme se na ty specificky působící koncelance pro Českou republiku. Tady 7., 8., 9. červen, Slunce z opozice Mars, možnost hádek mezi opozicí a vládnoucí garniturou, hádky, konflikty, přestřelky v médiích mohou přijít. Potom, mezi 11. a 14. červnem, bude Merkur spolu s Marsem v opozicích: Merkur opozice Mars republiky, Mars opozice Slunce. Zase další přestřelky na našem území může dojít násilným trestným činům, které pobouří veřejnost to vloučeny nejsou ani četnější havárie v individuální i v hromadné dopravě. Pak se situace vystříbří a mezi 15. a 25. červnem převažují harmonické vlivy, 25. večer, 26. června neklid, Mars opozice Merkury republiky, a pak zase vodní čas pro to vyrazit na dovolenou mezi 27. a 30. červnem, koncelace mundální, i specificky působící na horoskopnoši republiky jsou příznivé. Čili doporučuji určitě vyrazit. Mm -hmm. Čili celkově ten červen byl takový relativně normální? Relativně průměrný. průměrný jo Vždycky a... se něco najde ve světě, Prostě můžou Různě. řádit živly, tam prostě to napětí, vyžensí ryby, České u, u nás tam budou podle mě zase další žabomyší spory a nějaké dohady, ale nemusí to být uh -huh. nějaké hororové. No, takže rozhodně i ten horoskop toho letního slunovratu uh -huh. dává předpoklad, že minimálně průměrné by tohle to mělo být. A, že občas vypadnou nějací kostlivci ze skříní, to je vždycky. Dobře, těšíme se na léto. Jsem zvědavá, jak, jaké budeme mít léto, jestli bude příznivý pro, pro odpočinek a, a dovolený, nebo naopak, že bude takový dost, dost náročný, uvidíme, těšíme Uvidíme, se. podíváme se pak podrobněji zase na červený, srpen, které měsíce jsou vodnější, které méně. No, rád zase přijdu. Určitě, my se tě moc rádi pozveme a uvidíme se v červenci. Díky za pozvání, ano. rád dorazím. Mějte se hezky, ano. milí diváci, ať vám na cestu svítí šťastné hvězdy. Ano. Naschledanou. Naschledanou, mě se krásně.